Ahoj, dobrý den včelaři. My jsme Soňa a Martin z Forsáže. Mnozí z vás už nás možná znají. A před dvěma a půl dny Lenka Čtvrtečková přesdílela post z naší facebookové stránky do téhletý skupiny. A strhla se tam poměrně vášnivá diskuze. A cítíme, že bychom se k tomu měli vyjádřit, že vám dlužíme ty odpovědi, jsou to do velké míry velmi férové otázky. A tak jsme se tady sešli, já jsem dojela za Martinem na chatu, ten to ještě ani nečetl, takže to Ahoj. Bude hodně autentický. Bude to hodně autentický. A ještě než úplně začneme, já bych chtěla poděkovat, že se na to vlastně ptáte a že se zajímáte. Chtěla bych poděkovat nejenom těm, co tu diskuzi vykopli a co tam sdíleli informace a detaily z našich webovek, ale i vám, co jste do toho vlastně rýpali, protože bez těch všech podnětů a rýpanců my bychom se nemohli posouvat dál a je to pro nás hrozně cenný podnět, že něco nekomunikujeme tak, jak by bylo potřeba. Jdeme na to. Tak jdeme na to. Já udělám rychlou rekapitulaci pro ty, co neví úplně o co jde. Před dvoma a půl dnama Lenka Čtvrtečková sdílela do téhleté skupiny post, ve kterém je odkaz na naši webovou stránku, kde vyzýváme lidi, ať nás podpoří nějakým finančním darem. A to, co se stalo, bylo, že se tam strhla velmi bujará diskuze, Lenka Čtvrtečková stopla ten thread, ty komentáře a Michal Hladík začal nový vlákno, protože měl pocit, že tahle diskuze ještě zdaleka neskončila. A v těch vláknech v obou pokračovalo to zpochybňování věcí okolo Forsáže a to je to, na co my dva tady teďka reagujeme. A já bych možná ještě teda úplně začala tím, co to teda Forsáž je, protože mám pocit, že tam vznikl ten největší problém v týmu s komunikací. Protože my máme Forsáž jako brand, ale máme v podstatě dvě samostatné účetní i firemní právnické jednotky. My máme forsage.net, což je i webovka www.forsage.net a pak máme Forsage Eco, neboli www.forsage.eco a Forsage Eco je ta neziskovka a Forsage.net jsou ty senzory, tam děláme ten monitoring. A to asi úplně na úvod. A od počátku jsme to takhle chtěli rozdělit. Mít jednu entitu, která je produktová, která se zabývá výrobou toho produktu, a tu druhou entitu, to je ta nezisková, která bude pokrývat ty projekty, která bude získávat peníze různými způsoby. Jeden ze způsobů je i příspěvky od každého smrtelníka v České republice až po spolupráci s většími firmami a korporacemi, které nám poskytnou finanční prostředky. A ty prostředky využijeme na to, aby jsme vytvořili materiály vzdělávací, aby jsme vyškolili uvažující a začínající včelaře, aby jsme mohli participovat na výzkumu s univerzitami, aby jsme se mohli spolu podílet na spolupráci s Apimondia Group, na přípravě frameworku, jakým způsobem zpracovávat včelí data a rozběhnout spoustu dalších projektů, jako včelařské kroužky na Montessori škole v Brně, na Gajdušově a spoustu dalších myšlenek, které máme. Mm-hmm. Tak jdem na to. Já jsem si tady vypíchla ty evidentně nejpalčivější otázky, které jste měli. A hnedka první. Jáchyma napadají pochybné myšlenky, když vidí neziskovku ve včelařství a Josef má zkušenosti, že neziskovkám jde hlavně o zisk. Jasně no, tak lidi jsou dobrý a špatný. Někteří pekaři nás šidějí a někteří pekaři nás nešidějí. A neziskovky jsou dobrý a špatný, firmy jsou dobrý a špatný. Já věřím tomu, že si každý vybírá, komu chce a nechce věřit. Hmm. A my jsme tu neziskovku nastartovali letošní rok. Ambice, co chceme všechno dělat, už jsem zmínil. Jakým způsobem budeme získávat finance, to jsem taky zmínil. Každá neziskovka, i naše, bude dělat výroční zprávu, kde ty informace, jakým způsobem jsme získali peníze, kolik jsme jich získali, jakým způsobem jsme je použili, tak ta výroční zpráva bude k dispozici a bude naprosto transparentní. Tečka. Jo, je dobré. No a hnedka na to tady Ivana říká, že peníze včelám nepomůžou a že jsou lepší způsoby, jak včelám pomoct.
No jasně, jako včelám jsou peníze určitě úplně jedno. Stejně tak jsou včelám nepochybně úplně jedno i ty senzory. A myslím si, že ten, komu by na to mělo záležet, jsme vlastně my lidi, že když se na to podívám úplně z toho velkého pohledu, tak to, co my se tady snažíme dělat, proč, se vlastně, proč by lidem nemělo být jedno, jestli přežijou včely, aby jsme se zachránili my sami, aby jsme se v podstatě starali o tu planetu, ve které chceme žít my nebo naše děti. Moje děti úplně ne, já žádný nemám, ale tak třeba tady Martinovi tři dcery. A že ultimátně vlastně nejde o tu přírodu jako takovou, ona se o sebe dokáže postarat, jde spíš o to, jestli my v ní přežijeme, že jo? Je to tak, no. Jeden z těch cílů neziskovky je i, řekněme, být tou autoritou, která dává informace nejenom nám včelařům a potvrzuje ty, řekněme, ty pravidla, které jsou ten svatý grál, jak bychom měli a mohli včelařit, aby jsme to těm včelám udělali jednodušší. Ale je to i být tou autoritou, která sdílí informace, sdílí závěry, sdílí čísla široké veřejnosti a jsou to informace, které jsou důvěryhodné. No. Jo. Petr tam v jiném vlákně hnedka doplňoval, že včelám je mentoring jedno, monitoring, no jasně. Jasně, je. Je, no. Je. Na druhou stranu z toho monitoringu získáme fakt velmi pěkný a cenný informace do výzkumu a do dalšího zpracování, především z těch zvukových projevů. A z těchto informací my umíme a máme jako velké ambice z těch dat získat pěkné informace. A ve finále i pro nás včelaře to monitorování včelstva a získávání některých informací přináší velmi zajímavé informace, co se děje ve včelstvu, co se děje v té krajině, v které máme včelstva. Ale úplně respektujeme, že ne každý chce mít monitorovací zařízení ve včelstvu a ne každému je. Tohle musí být sympatický. Plně respektujeme. Jo. Na to tady navážu Vladimírem, který zpochybňuje, že máme včely. Martine, kolik že máš včelstev? Aktuálně jich mám 45. Jak dlouho, že to včelaříš? Já už ani nevím. Myslím si, že v různých příspěvcích to říkáme různě. Ale když jsem se díval na poslední videa, tak je to, říkám, od 12 do 15 let, ale je to od roku 2006 nebo 2007. Takže to bude těch 13-14 let. No. Jo, a ty máš vlastně vystudovaný na Saverky i učitele včelařství? Je to tak, je to tak. A včelařím se spoustou kamarádů a přivedl jsem ke včelství řadu lidí, nejenom myšlenkou, ale i nějakým mentoringem. Takže myslím, že nějaké zkušenosti mám a včely taky máme. A nejsem to jenom já v našem týmu, ale máme řadu kamarádů včelařů, kteří s náma spolupracují, takže nejsem jediný včelař v našem týmu. Jo, a to, na co Vladimír mohl možná trochu narážet, je, že nejčastěji je venku obličej můj a Martinův, případně Palka, našeho výzkumníka, nebo kluků Honzy, kluků ajťáků, co vlastně dělají ten software, to, na čem běží třeba ty senzory. A no jasně, tak zrovna my včely nemáme. A já včely studuju maximálně tak 2 roky, takže je tady spousta lidí, co o včelách ví víc než já, a vždycky tomu tak bude, jako nikdy nebudu vědět o včelách úplně všechno. A myslím si, že tohle komunikujeme hodně otevřeně. Ostatně já to považuji trochu za naši výhodu, protože za náma chodí hodně nevčelařské veřejnosti, jak pro informace, tak pro rady, tak pro nějakou inspiraci, co by vlastně mohli dělat v tomhletom směru. A dovedu si představit, že kdybychom všichni byli včelaři, tak budeme trochu sklouzávat k tomu rozebírat ty věci jenom z toho včelařského úhlu pohledu, že tahle ta diverzita nám dodává jako lepší rozhled pro tu komunikaci. Je to tak a pro tu neziskovku je to i takto potřeba vnímat a chápat. No, no a další Michal se tady ptá, jaké projekty teď ve Forsage Eco chystáme. A tomuhle Michalu bych chtěla obzvlášť poděkovat. To je informace, která nám na webu trochu zaniká. A chystáme o tom teďka velký článek, který ještě nevyšel a uznávám, že to je mezera. Takže... No, tohle nám tam úplně chybí. To tam musí zaznít. No. Tohle dodáme i na úvodní stránku, jo, kde bude speciální stránka týkajících se projektů. Já jenom v rychlosti zhrnu, na čem pracujeme.
Aktuálně máme rozběhnutý solidární projekty s Evropskou unií, kde připravujeme semináře a školení pro asi 8 seminářů v průběhu příštího roku pro uvažující a začínající včelaře. Připravujeme k tomu i materiály, jak do té oblasti, že někdo vůbec nemá včely, chtěl by včely, uvažuje o včelách, tak udělat úplně to základní zamýšlení, o čem by měl přemýšlet, než si pořídí včely, aby po pořízení nebyl překvapený, co si to vlastně pořídilo za domácího mazlíčka. Tak vzdělávací materiál už můj první rok ve včelách, co ten včelař bude zažívat v průběhu prvního roku. Takže k tomu připravujeme materiály. Náš člen týmu Palko je součástí Apimondia Group, kde má na starosti přípravu technického zázemí, jakým způsobem se budou zpracovávat a ukládat data z EU a ze včelstev. Teď máme v plánu spolupráci se dvěma školami v Brně, což je, teď, jestli to řeknu správně, Montessori škola na Gajdošové, a je to Eco Gimple, kde bychom se chtěli zaspolupodílet na vzdělání dětí a na Gajdošově bychom chtěli udělat i podporu a založit včelnický kroužek. A pak tedy máme spolupráci s Mendelovou univerzitou, kde máme nainstalované zařízení, kde sbíráme ty zvukové záznamy, které se následně analyzují a snad se z nich podaří něco zajímavého získat. Zároveň toho využiju, pokud se na nás bude dívat někdo, kdo má zkušenosti se zpracováním dat, s machine learningem, s vizualizací dat, tak budeme moc rádi, když se k nám připojíte. Pardon. Tak, a tím, že k tomu Martin přišel dneska jak slepej k housím, tak toho rovnou využil. Moc pěkný. Mě strašně baví ty školy, mě strašně baví ta představa, že my jsme teďka v nějaké fázi chystání materiálů, kde používáme včely jako reálnou učební pomůcku. A oslovili nás tím vlastně sami ty školy, není to ani úplně od nás a přijde mi to geniální. To, že jsme schopni vzít něco, co se reálně děje, že to jsou jako nový, úplně aktualizovaný materiály, které vznikají teďka, není to žádná 20 let stará učebnice. To je pěkný. Jo, a úplně bychom zapomněli projekt se včelařskýma kroužkama. A? Kdy se nám daří získávat finance a chceme podpořit včelařské kroužky tím, že s nějakou spoluúčastí dostanou naše zařízení monitorovací a podpoříme tak zájem mládeže nejenom o včely, ale i to propojení na moderní technologie. Hmm. A zároveň označování toho datasetu pro ten celosvětový výzkum, to je hrozně cenný. Ano, tak to bylo o projektech. Já v tím říkám, že maskujeme biznis dobročinností a Michal to ještě doplňuje, že neziskovka dělá jenom PR-ko produktu. PR-ko produktu neziskovka rozhodně dělá, nejenom tomu našemu, ale všem těm firmám, co se zabývají senzorama do úlovejma váhama a dalším tímhletím zařízením, takže to rozhodně děláme. No, je to velký téma. My od počátku, co na tom projektu pracujeme, tak vždycky jsme měli v hlavách projekty, které nespadají do toho SROčka, do toho produktového. A svým rozsahem spadají do neziskové sféry. Proto jsme se rozhodli udělat ty dvě entity, které jsou propojené, vnímáme Forsage jako brand, jak říkala Soňa na začátku. Nicméně řada z těch věcí nepadá do SROčka a patří přirozeně do neziskovky. Jakým způsobem se ta neziskovka dál bude vyvíjet, jaký projekty tam budou padat, jak o nich budeme komunikovat a prezentovat ty výstupy, aby nejenom ta neziskovka, ale jednotlivý projekty byly důvěryhodný, to už je na nás. Ty otázky, které vy směřujete, jsou super a nás jenom budou prostě nutit k tomu, aby jsme o těch projektech, o těch výstupech mluvili o nich dobře, často a ve finále, aby se jich zmocnili v nějakých pravidelných výročních zprávách. Já mám občas pocit, že jsme tak nadšení tím, co děláme, až o tom zaplněnáme mluvit. Potřebujeme to,
No, máte určitě pravdu, potřebujeme to pravidelně komunikovat. A pak tady mám trošku pikošku. Michal Hladík z firmy Apismart, co dělá taky úlové váhy, nám píše, že byl na naší předváděčce v Praze a že nám tam radil, jak upravit váhu i pro úl optimal a že za to nedostal žádnou kompenzaci v podobě slevy a že to vypadalo, že nás ani nezajímalo, jak se jmenuje. A já jsem tam nebyla, takže nemůžu úplně posoudit. A jenom bych asi je teda na Michalovi, co chce vlastně dělat s naším zařízením, když se vyvinul vlastní. Do toho mi úplně nic není, ale jenom se chci vyjádřit k té slevě, kterou tady Michal zmiňuje. My, to SROčko má tu cenotvorbu nastavenou tak, aby to byla fungující udržitelná firma, která si může dovolit zaplatit lidi, kteří to zařízení vyvíjí a včetně těch lidí, co to jezdí instalovat, co se o to starají, když se to rozbije. Nám strašně moc záleží na tom, aby jsme se o ty včelaře, co s námi chtějí takhle spolupracovat, starali, i když jim zrovna něco nefunguje, něčemu nerozumí, něco nemůžou najít. A tohoto všechno musí někdo dělat. A tohoto jsou lidi, co mají mít normálně zaplacíno, aby měli normálně co jíst. A to znamená, že to zařízení prostě stojí 16,5 tisíce, tak jak vy tady v té diskuzi píšete. A je to cena, kterou máme prostě spočítanou. A rozhodně pro nás nebude úplně cesta jít cestou slev, protože bychom museli slevovat. Pravděpodobně, buď to bychom museli slevovat z kvality materiálu, což pro nás je absolutní no-go, to není cesta. No a nebo bychom museli slevovat z toho, že někdo z nás nebude mít výplatu, no a to taky není úplně cesta. Z dlouhodobého hlediska to nefunguje. No. A tak to jenom k té slevě. A k tomu, jak upravit váhu pro UL Optimal, či říct se k té hardwareový roadmapě? No, já si to pamatuju a my jsme se prostě rozhodli, že ten rozměr v této chvíli necháme tak, jak je, v tom rozměru 446 cm čtverec. Ta váha je robustní a v případě je plně připravená na to, aby obsloužila většinu standardních hůlů 3024 nebo Landstroth. Pokud je tam nějaká anomálie nebo i optimál úly, tak jde velmi jednoduše nějakým dřevěným přípravkem rozšířit a umístit na ní i úl nějakých jiných rozměrů. Ale v této chvíli jsme se rozhodli, že ten rozměr ponecháme tak, jak je. No. já se trochu směju, pardon. Radimův příspěvek. Business model funguje na mladší, co o včelách nic neví. Radíme, prosím vás, běžte jim to všem říct. Ať nás hlavně nekupujou. Teď to samozřejmě trochu přeháním, jo. No, nepřijde mi to úplně tak skandální. Přijde mi, že nikdo o včelách neví všechno. Jsou prostě lidi, co o nich ví víc a co o nich ví míň. A jsou i tací, co o nich ví hodně moc a upřímně já pevně věřím a doufám, že si každý udělá nějaký vlastní průzkum na internetu předtím, než koupí naše zařízení a že do toho lidi nepadají úplně náhodou omylem a po hlavě a nepíšou tam tu kreditku jako, jako no. A zároveň my se opravdu snažíme o těch věcech mluvit otevřeně, transparentně, i ty věci, specifikace toho zařízení jsou popsány, i ty dotazy, na kterých se nás ptáte, když se s váma potkáváme na workshopech, tak jsme zmotnili do nejčastěji kladených otázek a jsou tam všechny zodpovězený. Pokud máte nějaké pochyby o dalších věcech, chybí vám tam některé odpovědi, pište, povíme, rádi odpovíme. Jo, je to tak. Ty otázky jsou důležitý. No, mám tady bonus na závěr. Těšíš se, viď? Já se chtěl vypnout čaj. Ne. Luděk. Luděk se ptá, jestli pracuje vedení neziskovky zadarmo. Většina neziskovek nefunguje zadarmo, ale tam se chceme dostat. Takže mravenčími krůčky směřujeme k tomu, že tu neziskovku chceme postavit
ve stabilní neziskovou organizaci a pak samozřejmě ti, co budou pracovat pro neziskovku, tak dostanou i odpovídající mzdu. Aktuálně, asi tušíte, nikdo z nás za to není placený. Veškeré finance, které aktuálně máme, tak používáme na tvorbu materiálu, na grafiku a na zpracování těch věcí. Je to tak. Ale jednoznačně je správně, aby i neziskový sektor a lidi, kteří v něm pracují, dostávali svoji mzdu. No, tak to bychom měli. A, Martin je překvapený, tak... Já bych vypnul ten čas, se hned vrátím na závěr. Já myslím, že jsi tam stejně vidět. Já bych vám chtěla ještě jednou poděkovat. Ty dotazy jsou důležitý a jsou dobrý. Jsem hrozně ráda, že je pokládáte a doufám, že oceníte to, že jsme šli takhle z kůží na trh, že jsme nezastrčili hlavu do písku, že dáváme jasně najevo, že prostě nejsme žádná velká firma, co by se schovávala za nějakou oficiální komunikaci a... Pokud se nám něco nepodařilo zodpovědět, e-mail i telefon určitě na našich webových stránkách najdete, tak se klidně ozvěte. A... To je, myslím, super výzva. Zkuste kouknout na ty dva weby, co máme. forsag.net a forsag.eco a možná, že jako tam najdete ještě nějaký informace, co vám teďka chybí. A budeme rádi za připomínky. Jo, je to tak. No tak jo. Tak jo. Čau. Díky. Ahoj.